Můžeš si připadat jak závodník, ale do schopností profesionála máš ještě daleko. Jezdi na to, na co máš. Jestli si právě koupil silnější stroj, chvíli potrvá, než se na něm naučíš. Mysli na to. Jízdu na zadním kole a podobné frajeřinky si zkoušej, když nejsi v provozu. Na silnici to nepatří. I sebelepší jezdec může spadnout nebo se dostat do problému. Abys měl větší šanci to přežít, musíš mít kvalitní kombinézu nebo bundu, helmu, boty a rukavice. Jízda podle předpisů neznamená, že seš méně svobodný, ale když se na předpisy vykašleš, můžeš ztratit svobodu hodně rychle. Nemyslíš? Zaplatíš.